když spatřil Harryho úžasný výraz, zakřenil se. Prošli klenutým průchodem. Harry se spěšně ohlédl přes rameno a uviděl, jak se za nimi hned zase proměnil v pevnou zeď. V slunečním svitu se před nimi zářivě blištila hromada kotlíků před nejbližším krámem. Kotlíky všech velikostí, měděné, mosazné, cínové, stříbrné, samomíchací, skládací, stálo na tabulce, která nad nimi vysela. Jo, ten budeš taky jeden potřebovat, řekl Hagrid. Ale napřed, ti musíme vyzvednout ty peníze. Harry by si býval přál mít aspoň čtyři páry očí navíc. Jak procházeli ulicí, rozhlížel se na všechny strany, aby si mohl prohlédnout všechno najednou. Obchody, věci vyložené před nimi i lidi, kteří nakupovali. Před lékárníkovým krámem stála boubelatá žena, a právě když procházeli kolem, kroutila hlavou a vyvolávala. Dráčí játra, sedmnáct strpců za unci, levnější nenajdete. Z tmavého obchodu s vývěstním štítem na mžourov, sovy všeho druhu, puštíci, výrečkové, sovy pálené, kalousové, sovice, bylo slyšet tlumené houkání. Několik chlapců přibližně v heryho věku tisklo nosy na výkladní skříň, ve které byla košťata. Podívej, slyšel Harry jednoho z nich. To je ten nový Nimbus 2000. Vůbec nejrychlejší, co kdy? Byly tu obchody, kde se prodávaly hábity, krámky z dalekohledy a s podivnými stříbrnými nástroji, jaké Harry ještě nikdy neviděl. Výlohy plné soudků s netopířími slezinami a s úhoříma očima, Leda ledabile nakupených stohů kouzelnických knih, psacích brků a rolí pergamenu Lahviček z lektvary a měsíčních globusů. A jsme u gringotových, řekl Hagrid. Dorazili k sněhobílé budově, která se tyčila nad ostatními krámky kolem. Vedle naleštěných bronzových vstupních dveří stál v šarlatově červeném a zlatém stejnokroji. Jo, to je skřet, řekl Hagrid klidně, zatímco k němu vystupovali po bělostném schodišti. Skřet! byl přibližně o hlavu menší než Harry. Měl snědý, bystrý obličej, špičatou bratku a, jak si Harry všiml, velice dlouhé prsty a předlouhá chodidla. Když vstupovali dovnitř, uklonil se jim. To už před sebou viděli další dveře, tentokrát stříbrné, nad nimiž bylo vytesáno. Vstup cizinče, leč pamatuji, poklad, jež nikdy nebyl tvůj, hledáš-li v našich sklepeních životem odpikáš svůj hřích. Koho by zlákal cizí skvost, zaplatí za svou hrabivost. Zloděj, z ty pevné zdi, najdeš tam víc než poklady. Jak jsem ti povídal, musel bys být na hlavu, kdybys to tu chtěl vykrást, řekl Hagrid. Když procházeli stříbrnými dveřmi, opět se jim uklonili dva skřetové a pak už stáli v obrovské dvoraně z mramoru. Na vysokých židlích za dlouhým pultem sedělo snad sto dalších skřetů, zapisovali do velikých účetních knih, odvažovali na mosazných vahách mince a zvětšovacími skly prohlíželi drahokamy. Z dvorany vedlo tolik dveří, že se ani nedali spočítat. A ještě další skřetové vodili návštěvníky dovnitř a vyprovázeli je ven. Hagrid a Harry zamířili k pultu. Brýtro, řekl Hagrid skřetovi, který byl v tu chvíli volný. Přišli jsme si vyzvednout nějaké peníze z trezoru pana Harryho Potra. Máte jeho klíč, pane? Jo, někde by ho měl mít, řekl Hagrid a začal vykládat na pult obsah svých kapes. Vysypal přitom Skřetovi na účetní knihu hrst plesnivých psích sucharů. Skřet nakrčil nos. Harry pozoroval Skřeta napravo od nich, který právě odvažoval hromádku rubínů. Velikých jako řeřavé uhlíky. Tady je, řekl Hagrid konečně a zvedl mrňavý zlatý klíček. Skřet si ho důkladně prohlédl. Zdá se mít v pořádku. A tady, ještě mám dopis od profesora Brumbála, oznámil Hagrid důležitě a vypěl hruď. Týká se, vy víte čeho, v trezoru číslo 713. Skřet si dopis pečlivě přečetl. Dobrá, řekl a vrátil ho Hagridovi. Pošlu někoho, aby s vámi sjel dolů, do obou trezoru. Grip Hooku? Grip hook byl další skřet. Jakmile si Hagrid nadspal všechny psí suchary zpátky do kapes, vydali se za ním k jedním dveřím, vedoucím z dvorany. Co je to, vy víte co, v trezoru 713? zeptal se Harry. To ti říct nemůžu, prohlásil Hagrid tajuplně je to pro bradavice a je to přísně tajný. Pověřil mě tím Brumbál. Kdybych ti to řekl, mohl bych taky přijít o místo. Gribhuk jim přidržel dveře. Harry, který čekal, že uvidí další mramor, zůstal překvapeně stát. Odstly se v úzké kamenné chodbičce, osvětlené planoucími pochodněmi. Svažovala se strmě dolů a na podlaze byly malé kolejnice. Griphook zahvízdal, a po kolejích se k ním okamžitě přihnal malý vozík. Nasedli do něj, i když Hagrid s tím měl potíže a vyrazili. Zpočátku se prostě jen řídili bludištěm klikatých chodbiček. Harry se pokoušel zapamatovat si, kudy jedou. Doleva, doprava, doprava, doleva, nakřižovat se rovně, doprava, doleva, ale nebylo mu to nic platné. Zdálo se, že kodrcavý vozík zná cestu sám, poněvadž Griphook ho neřídil. Harry ho pálili oči, jak kolem nich svištěl studený vzduch. Přesto však je měl otevřené do kořán. Jednou se mu zazdálo, že na konci dlouhé chodby zahlédl plameny a prudce se otočil, aby zjistil, jestli to není drak. Ovšem příliš pozdě. Klesali hloub a hloub a projeli přitom kolem podzemního jezera, kde ze stropu i z podlahy vyrůstaly obrovské krápníky, stalaktity a stalagmity. Nikdy jsem si nezapamatoval, křikl Harry na Hagrida, aby přehlušil rachot vozíku, jaký je rozdíl mezi stalagmitem a stalaktitem. V jednom je M a ve druhém T, řekl Hagrid, a teď se mě na nic nevyptávej, pojďme já si brzo budu zvracet. Byl v obličej úplně zelený a když vozík konečně zastavil vedle malých dvířek ve stěně chodby, Hagrid vystoupil a musel se opřít o zeď, aby se mu přestala třást kolena. Griphook dvířka odemkl. Z Trezoru se vyvalila oblaka zeleného dýmu a když zmizel, Harry zalapal podechu. Uvnitř byly spousty zlatých mincí, sloupky stříbra a celé hromady malých bronzových svrčků. To všecko je tvoje, usmál se Hagrid. To všecko patřilo jemu. Znělo to neuvěřitelně. Darsliovi o tom pokladu určitě nevěděli, jinak by ho o něj bývali připravili, než by řekl švec. Jak často si jen stěžovali, kolik je stojí Harryho živit. A po celý ten čas mu přitom patřilo malé mění, ukryté hluboko pod Londýnem. Hagrid Harry mu pomohl uložit část pokladu do vaku. Ty zlatý jsou galeony, vysvětlil mu. Jeden galeon platí sedmnáct stříbrných srdců a jeden srpec 29 svrčků. To je docela jednoduchý. Tak, tohle by ti na první dvě pololetí mělo stačit. Zbytek si necháš bezpečí tady. Otočil se ke Grybhůkovi. Teď ještě do trezoru 713, prosím. A mohli bychom jet pomalejc. Máme jen jednu rychlost, vysvětlil Grybhůk. Jeli teď ještě hlouběji a nabírali rychlost. Jak se řítili úzkými zatáčkami, Vzduch kolem byl stále studenější. S rachotem se přehnali nad podzemní propastí. Harry se vyklonil a chtěl se podívat, co je ve tmě tam dole. Hagrid však jenom zasupěl a vtáhl ho za límec zpátky. Trezor číslo 713 neměl klíčovou dírku. Ustupte, prosím, vyzval je Grybhuk důležitě. Pak zlehka ťukl do dvířek jedním ze svých dlouhých prstů a ta se prostě rozplynula. Kdyby se o to pokusil kdokoliv jiný než skřet od gringotových, vsála by ho dvířka dovnitř a uvěznila ho tam, řekl Gribhuk. Jak často si ověřujete, jestli uvnitř někdo není? zeptal se Harry. Přibližně každých deset let, řekl Gribhuk a dost ošklivě se zašklebil. Harry byl přesvědčený, že v tak přísně střeženém trezoru musí být něco opravdu mimořádného, a dychtivě natahoval krk, protože si myslel, že uvnitř uvidí při nejmenším nějaké úžasné klenoty. Na první pohled se mu však zdálo, že trezor je prázdný. Pak teprve si všiml umolousaného malého balíčku na podlaze, zabaleného do obyčejného balícího papíru. Hagrid ho zdvihl a zastrčil si ho někam hluboko do kapsy. Harry by strašně rád věděl, co v něm je ale bylo mu jasné, že udělá líp, když se nebude vyptávat. Tak pojď, vrátíme se do toho zatraceného vozejku a cestou zpátky na mě nemluv, ať nemusím odvírat pusu, vyzval ho Hagrid. Přestáli ještě jednu divokou jízdu a pak už mžourali očima do slunečního světla před Gringotovými. Teď, když měl Harry vak plný peněz, nevěděl, kam vyrazit dřív nepotřeboval zjišťovat, kolik galeonů je za jednu libru, aby chápal, že má víc peněz, než měl za celý svůj život. Ještě víc, než kdy měl i dadly. Jako první ti koupíme třeba ten stejnokroj, řekl Hagrid a posunkem ukázal na obchod Madame Malkinová hábity pro každou příležitost. Poslechni, Harry, nevadilo by ti, kdybych si teď zašel do děravého kotle a dal si tam nějaký života budíč? Já ty vozejky u Gringotových prostě nesnáším. Opravdu vypadal, jako když mu je ještě špatně, a tak Harry vešel do obchodu madam Malkinové sám a celý nervózní. Madam Malkinová byla buclatá, usměvavá čarodějka, celá oblečená ve světle fialovém. Dobrá, david, drahoušku? zeptala se, ještě než Harry ze sebe vypravil slovo to tu máme všecko. Ostatně jednoho mladého muže už právě strojíme. V zadní části krámu stál na stoličce nějaký chlapec s bledým špičatým obličejem a druhá čarodějka mu špendlila dlouhý černý hábit. Madame Malkinová postavila Harryho na vedlejší stoličku, přetáhla mu přes hlavu dlouhý hábit a začala mu ho špendlit na správnou délku. Ahoj, pozdravil ho chlapec. Taky jdeš do Bradavic? Taky, přisvědčil Harry. Otec mi vedle kupuje knížky a matka šla dál podívat se po hůlkách, sděloval chlapec. Měl znuděný hlas a protahoval každé slovo. Potom je musím ještě zatáhnout někam, kde mají závodní košťata. Nechápu, proč v prvním ročníku nesmíme mít svoje. Myslím, že otce dotlačím, aby mi jedno koupil, a nějak ho tam propašuju. Harry mu silně připomínal Dadliho. A co ty? Ty už koště máš? Pokračoval chlapec. Ne, odpověděl Harry. A hraješ vůbec fanfrpál? Ne, odpověděl Harry opět záporně a přemýšlel, co to pro boha ten fanfrpál je. Já ano. Otec říká, že to bude hřích, jestli mě nevyberou, aby hrál za svou kolej a musím přiznat, že s ním souhlasím. Už víš, ve které koleji budeš? Ne, řekl Harry a připadal si každou minutu hloupější. On to doopravdy neví nikdo, než se tam dostane, to je jasné, ale já vím, že půjdu do Zmiozelu, jako všichni z naší rodiny. Ovšem, představa, že bych se odstl v Mrzimoru, no bych té školy radši nechal, co myslíš? Hm, řekl Harry a přál si, aby mohl odpovědět něco trochu zajímavějšího. Hele, vidíš tam toho člověka? Ožil najednou chlapec a kývl směrem k čelnímu oknu. Stál tam Hagrid, šklebil se na Harryho a ukazoval mu dvě veliké zmrzliny, kvůli kterým nemůže jít dovnitř. To je Hagrid, vysvětlil Harry. Byl rád, že ví něco, co ten druhý neví. Pracuje v Bradavicích. Ach tak, řekl chlapec, O tom jsem už slyšel. Je něco jako sluha, že? Dělá hajného, řekl Harry. Cizí chlapec se mu zamlouval čím dál míň. Ano, to je ono. Slyšel jsem, že je to takový divous. Bydlí v boudě na školních pozemcích a čas od času se opije, pokouší se dělat kouzla a nakonec pod sebou podpálí postel. Myslím, že je to skvělý člověk, namítl Harry chladně. Myslíš? Podívil se chlapec a pohrdavě se už klíbl. A proč je tu s tebou? Kde ty máš rodiče? Oba jsou už po smrti, odpověděl úsečně. Neměl chuť zrovna jemu něco vysvětlovat. To je mi líto, řekl chlapec, podle hlasu mu to však nebylo líto ani trochu. Ale patřili k našim, že ano? Jestli myslíš tohleto, moje matka byla čarodějka a otec kouzelník. Já si totiž myslím, že ty ostatní by vůbec neměli brát. Co říkáš? Prostě nejsou jako my, nevychovali je, aby znali naše způsoby. Představ si, že někteří obradavicích nikdy ani neslyšeli, dokud nedostali ten dopis. Myslím, že by se mělo zůstat jen u starých kouzelnických rodin. Mimochodem, jak se jmenuješ příjmením? Než mu Harry stačil odpovědět, madame Malkinová řekla. A je to drahoušku. Takže se skočil ze stoličky, vůbec ho nemrzelo, že už se nemusí dál s tím chlapcem bavit. Takže naskledanou v bradavicích, viď? Řekl ještě chlapec, jenž protahoval každé slovo. Dokud Harry lízal zmrzlinu, kterou mu Hagrid koupil, čokoládovou a malinovou se sekanými oříšky, byl dost zamlklý. Co je s tebou? zeptal se Hagrid. Nic, zalhal. Vešli do dalšího krámu pro pergamen a pro husí brka. Herimu se trochu vrátila nálada, když objevil lahvičku inkoustu, který při psaní měnil barvu. Když zase vyšli ven, zeptal se. Hagride, co je to fanfrpál? Mordi je, Harry, já pořád zapomínám, jak málo toho víš, když ani nevíš, co je fanfrpál. Nedělej mi to ještě horší, ohradil se Harry. Pak Hagridovi vypravoval, o tom bledém chlapci u madam Malkinové. A povídal, že lidi z mudlovských rodin by vůbec do školy neměli brát. Ty přece z mudlovské rodiny nejseš, kdyby věděl, kdo seš ty. Jestli je z kouzelnické rodiny, musel tvý jméno slyšet už mockrát. Přece si to viděl u děravýho kotle a stejně, co o tom může vědět. Některý z nejlepších, co jsem kdy viděl, byli jediní čarodějové v dlouhý řadě mudlů, Vem si svou maminku a podívej, jaká je její sestra. A co je to ten fanfrpál? To je náš sport. Kouzelnický sport. Je jako, asi jako fotbal v mudlovském světě. E, fanfrpál sleduje každý. Hraje se ve vzduchu na košťatech a se čtyřma míčema. Pravidla bych ti asi dost těžko vysvětloval. A co jsou zmiozel a mrzimor? To jsou koleje. Celkem jsou v Pradavicích čtyři. Každý říká, že v Mrzimoru jsou sami Trumberové, ale... Tak to určitě přijdu do Mrzimoru, prohlásil Harry Klesle. Pořád lepší do Mrzimoru, než do Zmiozelu, řekl Hagrid ponuře. Všechny kouzelníci a čarodějky, kteří se kdy dali na špatnou cestu, chodili do Zmiozelu. Ty víš, kdo byl jeden z nich. Vol, promiň, ty víš, kdo chodil do Bradavic? Před mnoha rokama, řekl Hagrid. Učebnice koupili v obchodě, který se jmenoval Krucánky a Kaňoury. Na regálech tam měli až do stropu narovnané knihy, veliké jako dlažební kostky a vázané v kůži, knížky maličké jako poštovní známka a v hedvábných deskách knihy plné podivných znaků a také pár knih, ve kterých nebylo vůbec nic. Dokonce i Dudley, který v životě nic nečetl, by určitě šílel, jen aby se mohl některých zmocnit. Hagrid musel Harryho málem odtáhnout od zaklínadel a odklínadel. Jak očarovat své přátele a zmást své nepřátele nejnovějšími způsoby odplaty, padáním vlasů, slabostí v nohou, ztrátou řeči a ještě mnoha dalšími od profesora Vindikta Viridiana. Díval jsem se, jak bych mohl proklídat Liho. Já říkám, že je to špatný nápad. Jenže mezi mudlama nesmíš kouzla používat. Leda za opravdu mimořádných okolností, namítl Hagrid. A ostatně, zatím bys ani nevěděl, co si s nima počít. Musíš se ještě hodně učit, než na to budeš mít. Nedovolil Harrymu koupit ani kotlík z masivního zlata? Máš tam napsaný, že má být cínový. Za to sehnali krásné váhy na odvažování přísad do lektvarů a skládací mosazný dalekohled. Potom šli do lékárny, která Harryho tak uchvátila, že ani nevnímal strašlivý puch uvnitř, něco mezi skaženými vejci a schnilým zelím. Na podlaze stály soudky s jakousi sliznatou hmotou, na stěnách byly nádoby s bylinami, sušenými kořeny a prášky zářivých barev a od stropu vysely svazky per, šňůry zubů a hrozivě vyhlížející drápy. Hagrid od muže za pultem vyžádal pro Harryho patřičnou zásobu základních přísad do lektvaru. Harry si zatím prohlížel stříbrné rohy jednorožce po 21 galeonech za kus a maličké, zářivě černé švábí oči, pět svrčků za nabírku. Před lékárnou si Hagrid znovu prošel Harryho seznam. Uh, už nám chybí jen hulka. Počkat, uh, taky jsem ti ještě nekoupil dárek k narozeninám. Harry cítil jak rudne. To přece nemusíš. No, vím, že nemusím. Jestli chceš vědět, koupím ti něco živýho. Žábu ne. Ty vyšli z módy už před kolika lety a ostatní by se ti smáli. A kočky nemám rád. Dostávám z nich kejchavku. Koupím ti sovu. Všechny děti je chtějí a taky jsou ohromně užitečný, nosej poštu a všecko. Dvacet minut poté vyšli s velkoprodejním žourov, kde bylo šero, ze všech stran šelestila ptačí křídla a pozorovali je mrkající oči, zářící jako drahokamy. Harry si odnášel velikou klec, ve které s hlavou pod křídlem tvrdě spala nádherná sova sněžná. Znovu a znovu Hagridovi děkoval a zajíkal se přitom úplně stejně jako profesor Kvirel. Už o tom nemluv, zabručel Hagrid. Počítám, že u Darstliových si dárků nedostával zrovna hromady. Teď už musíme jen kolivandrovejm. To je jediný obchod, kde prodávají hůlky a ty musíš mít tu nejlepší. Kouzelnická hůlka, na tu se Harry těšil ze všeho nejvíc. Poslední krámek byl úzký a ošuntělý. Z nápisu nad dveřmi se olupovalo zlato a hlásal. Olivandrovi, výrobci vybraných hůlek od roku 382 před Kristem. V zaprášené výloze ležela na vybledlém na chovém polštářku jediná hůlka. Jakmile vešli dovnitř, někde vzadu jasně zacínkal zvonek. Krámek byl maličký a úplně prázdný, až na jedinou vysokou stolici, na kterou se Hagrid usadil a čekal. Harry měl podivný pocit – Jakoby přišel do nějaké přísně vedené knihovny. Spolkl dlouhou řadu dalších otázek, které ho v tu chvíli napadly, a místo toho obhlížel tisíce úzkých krabic, úhledně vyrovnaných až ke stropu. Náhle se mu Bůh ví, proč zježili vlasy. Dokonce i v tom krámském prachu a tichu, jako by se skrývalo nějaké kouzlo. Dobré odpoledne, ozval se přívětivý hlas. Harry nadskočil a Hagrid nejspíš nadskočil také, poněvadž bylo slyšet hlasité zapraštění, jak se rychle zvedal z té vysoké stolice. Před nimi stál starý muž a jeho široké bledé oči zářily v sešeřelém krámě jako dva měsíce. Zdravím vás, hlesl Harry rozpačitě. No, ovšem, řekl stařec, jistě. Myslel jsem si, že už brzy přijdete, Harry Potter. Nebyla to otázka, Máte oči po matce. Připadá mi to jako včera, kdy si tu u mě kupovala svou první hůlku. Dlouhou deset a čtvrt palce z vrbového dřeva. A když s ní mávla, úplně to zasvištělo. Na zaříkání to byla výborná hůlka. Pan Olivander přistoupil blíž k němu a Harry si přál, aby aspoň zamrkal. Ty stříbrné oči mu trochu naháněly strach. Za to váš otec se rozhodl pro mahagonovou hůlku, pružnou a dlouhou jedenáct palců. Bylo v ní trochu víc síly a výtečně se hodila na přeměňování. Tedy řekl jsem, že váš otec se pro ní rozhodl. Popravdě hůlka si samozřejmě vybírá kouzelníka. Pan Ollivander teď stál tak blízko, že se s Harrym málem dotýkali nosy a Harry v jeho zamlžených očích zahlédl svou vlastní podobu. A tadyhle vás? Pan Olivander se bílým dlouhým prstem dotkl jizvy ve tvaru blesku, kterou měl Harry na čele. Musím bohužel přiznat, že to já jsem prodal hůlku, která vám to způsobila, řekl tiše. Třináct a půl palce dlouhou, z tisového dřeva. Byla to mocná hůlka, velice mocná, ale v nedobrých rukou. Kdybych býval tušil, co ta hůlka zamýšlí jednou spáchat, znovu potřásl hlavou a potom k Harryho úlevě postřehl, že je tam i Hagrid. Rubius, Rubius Hagrid, těší mě, že vás zase vidím. Dubová hůlka, šestnáct palců a dost ohebná, že ano? E, ano, pane, správně, řekl Hagrid. Byla to dobrá hůlka. Nejspíší ale zlomili půl, když vás vyloučili, že? řekl pan Olivander a naraz vypadal přísně. Hmm, ano, zlomili měj, řekl Hagrid a přešlápl. Ale obě ty půlky ještě mám, dodal potěšeně. Ovšem nepoužíváte je, zeptal se pan Olivander ostře. To ne, pane, řekl Hagrid kvapně. Harry si všiml, jak při těch slovech stiskl svůj růžový deštník. Hmm, řekl pan Olivander a změřil si Hagrida pronikavým pohledem. Takže, pane Potre, dovolte. Vytáhl z kapsy dlouhý krejčovský metr se stříbrnými značkami. Kterou rukou budete s hůlkou zacházet? No, jsem pravák, řekl Harry. Natáhněte paži, ano, tak je to správně. Změřil si Harryho od ramene k prstům, potom od zápěstí po loket, od ramene k podlaze, od kolena k podpaždí a ještě kolem hlavy. Všechny olivandrovy hůlky mají jádro z nějaké mocné čarovné substance, pane Potre, vysvětloval mu přitom. Používáme žíně jednorožce, ocasní pera, ptáka Fénixe a blány z dračích srdcí. Ani dvě olivandrovy hůlky nejsou stejné, právě tak, jako nejsou úplně stejní dva jednorožci, draci nebo fénixové. A samozřejmě s hůlkou jiného kouzelníka nikdy nedosáhnete takových výsledků, jako se svou vlastní. Harry si náhle uvědomil, že Krejčovský metr, který mu teď odměřoval vzdálenost mezi nosními dírkami, to dělá sám. Pan Olivander přecházel mezi regály a sundával krabice. To by stačilo, usoudil, a metr se svezl na podlahu a zůstal tam ležet. Dobrá, pane potre, zkuste tuhle. Bukové dřevo a dračí srdce. Devět palců, pěkná a pružná. Prostě ji vezměte a mávněte s ní. Harry vzal hulku do ruky a zlehka s ní zamával. Připadal si přitom směšně, pan Olivander mu ji však málem i hned vytrhl z ruky. Javor a peroptáka Fénixe. Sedm palců dlouhá a ohebná jako bič. Zkuste. Harry to zkusil. Sotva však stačil hulku zvednout, už můj pan Olivander vytrhl také. Ne, tu ne. A co tahle? Ebenové dřevo a žíně z jednorožce. Osm a půl palce a velice pružná. Tak prosím, vyzkoušejte si ji. Harry vyzkoušel a po ní další a další. Neměl tušení, na co pan Olivander čeká. Hulky, které už vyzkoušel, se kupily na vysoké stolici, a pořád jich přibývalo. Čím víc hůlek však pan Olivander vytáhl z regálů, tím se zdál šťastnější. Vy jste náročný zákazník, že pane Potre? Nedělejte si starosti, určitě najdeme nějakou, která k vám dokonale půjde. Teď mi napadá... Ano, proč by ne? Neobvyklá kombinace, cesmínové dřevo a perosfénikse. Jedenáct palců, pěkná a podajná. Harry vzal hulku do ruky a pocítil v prstech nenadále teplo. Zdvihl ji nad hlavu a rázně s ní švihl vzduchem plným prachu. Z hrotu hůlky vytryskl prout rudých a zlatých jisker jako ohňostroj a dokonce i po stěnách se roztančily odlesky světla. Hagrid nadšeně zahalekal a zatleskal. A pan Olivander vykřikl, Vítečně, ano, Opravdu velice se k sobě hodíte. Dobrá, dobrá, ale je to zvláštní. Velice zvláštní. Uložil Harryho hůlku zpátky do krabice a zabalil ji do balícího papíru. Nepřestával však mumlat. Zvláštní, ano, zvláštní. Promiňte, ozval se Harry, ale co je zvláštní? Pan Olivander se na něj upřeně zadíval svýma bledýma očima. Pamatuji si každou hůlku, kterou jsem kdy prodal, pane Potre. Úplně každou. A ten pták Fénix, jehož ocasní pero je ve vaší hůlce, ztratil ještě jedno pero. Jedno jediné. A je opravdu zvláštní, že vám byla souzena právě tahle hůlka, když její sestra, právě její sestra, vám totiž způsobila tu jizvu. Hry jen polkl. Ano, byla dlouhá třináct a půl palce, z tisového dřeva. Je opravdu zvláštní, jak se něco takového může stát. To hůlka si vybírá kouzelníka, na to nesmíte zapomenout. Myslím, že od vás musíme očekávat velké věci, pane Potre. Konec konců, ten, jehož nesmíme jmenovat, dokázal velké věci. Jistě, že strašné, ale velké. Harry ho zamrazilo. Nebyl si jist, jestli se mu pan Olivander tak moc zamlouvá. Zaplatil za hůlku sedm zlatých galeonů a pan Olivander je s úklonou vyprovodil ven. Odpolední slunce už stálo nízko na obloze, když se Harry a Hagrid vrátili příčnou ulicí zpátky, prošli zdí a pak i děravým kotlem, kde teď bylo prázdno. Když potom šli po městské ulici, Harry nepromluvil jediné slovo. Dokonce si ani nevšiml, kolik lidí na ně civí v podzemní dráze a vyjeveně si prohlíží všechny ty podivné balíčky, jež vezli a spící sovu sněžnou, kterou měl na klíně. Znovu vyjeli po pohyblivých schodech a odstli se na Paddingtonském nádraží. Harry si uvědomil, kde jsou, teprve když mu Hagrid poklepal na rameno. Ještě stihneme něco sníst, než ti pojede vlák, řekl. Koupil mu hamburger, a posadili se na plastikové sedačky, aby si to snědli. Harry se nepřestával rozhlížet kolem, všecko mu připadalo jaksi podivné. Není ti něco, Harry? Že seš tak potichu, řekl Hagrid. Harry si nebyl jist, že mu to dokáže vysvětlit. Právě zažil ty nejlepší narozeniny v životě, ale přece, žbíkal hamburger a pokoušel se najít správná slova. Všichni si myslí, že jsem nějak mimořádný, řekl nakonec. Všichni ti lidé v děravém kotli, profesor Kvirel, pan Olivander, jenže já o kouzlech nevím vůbec nic, jak ode mě mohou očekávat velké věci. Jsem slavný a přitom ani nejsem schopen si vzpomenout, proč vlastně. Nevím, co se stalo tenkrát, když vol. promiň, chci říct ten večer, kdy zemřeli moji rodiče. Hagrid se k němu naklonil přes stůl pod zježenými vousy a obočím se na něho laskavě usmíval. Nedělej si zbytečný starosti, Harry. To všecko se za chvíli naučíš. V Bradavicích každý začíná od píky a ty to zvládneš. Prostě buď takovej, jaký seš. Já vím, že je to těžký. Patříš k vyvoleným a to je vždycky těžký. Ale v Bradavicích zažiješ nádherný časy. Já je zažil taky. A vlastně se pořád mám dobře pomohl Harrymu nastoupit do vlaku, který ho měl odvést zpátky k Darsliovým a pak mu podal obálku. Harry máš lístek do Bradavic, řekl. 1. září, nádraží King's Cross, všecko je to tam napsaný. A kdybys měl nějaký problémy s Darsliovejma, pošli mě po sově dopis, ona už bude vědět, kde mě najít. Tak, brzo naschle, Harry. Vlak vyjel z nádraží. Harry se chtěl na Hagrida dívat, dokud ho nestratí z očí, Vstal a přitiskl nos k oknu, ale jak zamrkal, v Turánu byl Hagrid pryč.